No v pohodě, akorát zase nemám hůlku. To mě běží koukám. Na sjezdovce to šlo líp. Je to tak, jsou to šulini. Zatáčku, hned už tam dej tu druhou nohu. Ne tak prostě radikálně, že tu nohu úplně zvedneš. Chápeš? To jenom mírně prostě přeneseš váhu na tuhle. No, já už jsem to zase zapomněl. Jeď. Sakra! Kurva! Už je trošku lepší. Co? Tam už je to lepší? Kdo? Já? Tady už bych to mohl otočit, ne? Ukáž. Přesně takhle. Takhle, jo? Kurva. To vůbec nejde. Já neumím pložit. Ukáž, zkusím. To vůbec nejde. Děláš si A mě to držíš. Dobra, musíš se otočit. Ty pičo, já se neotočím, já tě steru. Je to zapojí někam. Jde úsměv, všichni si. Tak, dobrý, určitě to bude. To není. Kdo tam chyběl? Tonka, vole, ty jsi měl roztahaný. Pojď Mildo, pojď blíž. Jo, Milanovi mohl začít. Si. Tam mi tady nastavuje své krvák.